103. pokus Petra Kolínka v letošní sezóně. Skončil v lapačce Matěje Tomka. Nemci. V problémech a Matěj Tomek teď bude muset lovit kotouč spoza vlastních zad. Vojtěch Kremláček, kterému tam už je přivezen kotouč pro první gol. Tedy Vojtěch, pardon, Vladimír Kremláček, junior plzeňské Škodovky, dává první gol dnešního utkání, čas 28:32. Jak se tam ten kotouč odrážel? Od bruslí hlavního rozhodčího až na hokejku Vladimíra Kremláčka, který se trefil přesně nad pravý beton domácího golmana, do toho místa, které golmani opravdu nemají rádi, nad beton a pod vyrážečku.